and they nibble off it. Tentokrát, ale skoro přes 20 let. No, 20 let to tady nic neznamená, Franta Markvar 47. To. Já vím, Franta je trošku dřívějšího narození než já, ale byl bych rád, kdybych se mu třeba přiblížil k tomu. No, proč ne? Máš taky mladou, krásnou spoustu, mimochodem, která sama taky občas usedne, zavolal. Nechce tě vyšťouchat? No, my máme domluvíno, že když mi to moc nepůjde, tak to zkusí ona, i když já, když jedu vedle, tak zvlaci. Takže... Už má hodně na jedino, ale pořád je to ještě slušné závodní nádherní. Mm-hmm.